A tohle? Nebo tohle? Tak pojď dál, ale nemám tady moc uklizeno. Zlato, já musím čurat. Fakt? Podívej, ta vypadá jak coura. A nevypadám v tom tlustá. Nečum na ní. Co na ní vidí? Nečum na ní. Ježiši, to je skvělý. Ne. Je. Bla bla bla. Ty mě vůbec neposloucháš. Pojď se mnou čurát. Prosím tě, lásko, zpomal, teď nás zabiješ. Opravdu, zlato, ty jsi král šneků. A nejsem v tom moc tlustá? Zas tak pěkná není, ale. Ty si mě jako nedáš na Facebooku do vztahu, jo? Ježiš, viděl jsi ty její boty, co měla? Zlato, kdo je Lenka Kučavíková? Musíme si promluvit. A proč jako lajkuje všechny tvoje statusy, hm? Hm? A ví vůbec, že máš přítelkyni? Ne, fakt mi nic není. Ty se ale vůbec nezajímáš, jak mi třeba je. A měl jsi s ní někdy něco? To troubil na tebe? Ne, nahoru se mi nechce. No jo, typický chlap. No a koupila jsem si ten novej... Ups, teď jsem si prdla. Hele, neuvěříš, co se mi právě stalo. Zlatí, půjčil bys mi kreditku. Můžeš s tím přestat? Zlatí, poškrabkej mi záda. Můžeš to prosím tě stlumit, mě se chce spát. Kdo ti píše? Proč jsi zamkl telefon? Zlato, proč jsi vzal ten mobil do koupelny? Miláčku, co bys dělal, kdybych byla těhotná? No rozumíš, a já jsem potom venčila ty psy a oni na mě celou dobu... Ah, sakra!